Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Český systém exekucí žene lidi do dluhových pastí. Zároveň ale vytváří i obrovský prostor pro korupci. Exekutoři si totiž nemůžou konkurovat cenou služby. Ta je dána ze zákona. A tak dochází k nekalostem, které stát toleruje. Jak by mohly vypadat férové exekuce, o tom budeme v dnešní dobré zprávě mluvit s Radkem Háblem, zakladatelem Institutu prevence a řešení předlužení a autorem mapy exekucí. Radku, dobré ráno. Dobré ráno. Kdy se naposledy měnil v České republice exekuční řád? Těžká otázka na začátek. Exekuční řád se mění poměrně často, už má nějakých 45 novelizací od roku 2001, ale většinou to jsou nějaké drobné změny, kosmetické změny. Poslední zásadní změna se datuje někdy do roku 2014, ale ta nejzásadnější, ta největší, ta pořád čeká. Jaké tedy největší problémy řeší ta aktuálně projednávaná novela? Aktuálně projednávaná novela řeší hlavně to, že tady máme obrovské množství naakumulovaných exekucí z minula. Aktuálně čelíme, nebo čeští občané čelí 4,5 milionu exekučním řízení. Z toho drtivá většina je nevymahatelná, jsou staré 10 a více let. Zároveň neexistuje žádný systém koncentrace, to znamená, že na jednoho dlužníka připadá i třeba 10-15 exekutorů, což je systém, který je neuvěřitelně zatěžující nejenom pro dlužníka, ale pro všechny ostatní součinnostní subjekty, jako jsou zaměstnavatelé, úřady, banky, pojišťovny a tak dále. A potom samozřejmě, tak jak už si říkal na začátku, ten systém vytváří velké podhoubí pro korupci, klientelismus a vlastně nebezpečné vztahy mezi věřiteli a exekutory. Jaké jsou tedy ty přístupy v té plánované novele, jaká jsou ta řešení těchto problémů? Ta řešení už vlastně jsem trošičku nastínil, my potřebujeme odstranit to velké množství naakumulovaných exekucí, to znamená, ta novela řeší zastavení těch starých nedobytných exekucí, aby ten systém se vyčistil. Zároveň řeší ty problémy do budoucna, to znamená, aby existovala koncentrace řízení, to znamená jeden dlužník, jeden exekutor, takže když člověk bude mít třeba 5 exekucí, tak aby to nevymáhalo 5 exekutorů, jako je to dneska, ale pouze jeden exekutor. A zároveň, aby jsme odstranili tu vazbu, nebezpečnou vazbu, klientelistickou vazbu věřitel-exekutor, to znamená, aby exekutor si nevybíral věřitel, ale byl mu přidělen nezávislým soudem, stejně jako je to například v insolvenčním řízení, kde soudy na základě náhodného kolečka přidělují insolvenčního správce. Kde se tahle česká úprava inspiruje? Jsou podobně řešeny systémy exekucí v zahraničí? Tak nejnověji tento systém byl přijat na Slovensku, je to 3 roky zpátky, kde čelili ještě větším problémům než my. Na Slovensku je 5 milionů obyvatel a měli tam nějakých 4 miliony exekucí. Čelili úplně stejným symptomům, to znamená korupce, klientelismus, velké zatížení součinnostních subjektů, velké množství neaktivních exekucí. A proto přistoupili vlastně k radikální změně a 3 roky zpátky už vlastně přijali takzvanou teritorialitu soudních exekutorů. To znamená, exekutora tam dneska přiděluje nezávislý soud v Banské Bystrici, jeden jediný, a zároveň funguje pravidlo 1-1, to znamená, každý dlužník má pouze jednoho exekutora. Jsou to 3 roky, už se to na Slovensku nějak projevilo? Projevilo, my teď jsme k tomu měli seminář v poslanecké sněmovně, kdy zaznívaly různé hlasy, samozřejmě věřitelům se ta změna nelíbí, poukazují na to, že jim klesá vymahatelnost, naopak čísla ukazují, že vymahatelnost u exekucí, které byly zahájeny, tak roste, logicky, protože se zahajují pouze exekuce, které mají šanci na úspěch, to znamená, ta úspěšnost jde postupně nahoru, ale co je důležitější, podařilo se právě vymítit to korupční prostředí, ten klientelismus, už vlastně není možné využívat exekutora na tunelování firem, není možné ho využívat na vytváření fiktivních pohledávek a potom vymáhání těchto pohledávek, na poškozování své konkurence a tak dále, a tak dále. To znamená, z toho pohledu korupčního, klientelistického to velmi pomohlo a pomohlo to vlastně tyhle ty, řekněme, společensky nepřijatelné věci odstranit. Myslím, že v českém diskurzu a v českém mediálním prostředí jsme dosud slýchali o exekucích právě spíš jako o sociálním problému, o pasti na dlužníky. Ale teď už o tom mluvíme a na webu institutu upozorňujete na ten korupční aspekt, korupční prostředí a nezdravou exekuční soutěž. Můžeme se detailně pověnovat ještě tomuhle problému, jak tedy vzniká?
Čím to, že ten systém ho umožňuje? Vzniká tím, že vlastně, když máte exekuční prostředí, kde na jednu stranu ten exekutor má obrovské pravomoci, požívá vlastně pravomoci veřejné moci, to znamená, může k vám přijít domů, může vám zablokovat účet, příjem a tak dále, a na druhou stranu ho vystavíte tržnímu prostředí, tak samozřejmě má velkou tendenci, aby získal konkurenční výhodu to ty své pravomoci začít zneužívat. A tržní prostředí spočívá v čem? To spočívá v tom, že ti exekutoři si konkurují. To znamená, místo aby vymáhali, tak nahání věřitele, aby si vybrali právě je. A tohle je vlastně ten kamen úrazu, protože samozřejmě tím, že nemohou si příliš konkurovat cenou, tak si konkurují tím, alespoň, že například nevyžadují zálohy, které mají ze zákona mít, to znamená, nechtějí vlastně od věřitelů žádnou zálohu, zároveň nechtějí ani zaplatit vlastně neúspěšné exekuce. To všechno vede k tomu, že když samozřejmě exekutor přichází o tento příjem, tak samozřejmě se musí kompenzovat někde jinde. To znamená na dlužnících typicky, kteří platí. A tam potom nasazuje ty náklady výše, je mnohem agresivnější a tak dále a tak dále. To je jeden koncept. Druhý, který je ještě nebezpečnější, že často ti exekutoři sahají k tomu, že dokonce část své odměny vrací věřitelům za to, že si vyberou právě je, tak část své odměny vrátí. To zase vytváří tlak na ty exekutory, aby tam, kde dlužník peníze má, tak by byly výrazně drsnější, aby si vlastně kompenzovali ty ztráty z těch dlužníků, kde nemají nic. Tohle je velmi nebezpečné, zároveň to vede k tomu, že to prostředí tady je velmi klientelistické a je tady velmi silná ekonomická závislost exekutora na věřiteli. Ve chvíli, kdy máte závislého exekutora na věřiteli, tak ten exekutor nemůže být v tom sporu nezávislý. Na to velmi často upozorňují i soudy, ať už je to Soudcovská unie, ať už je to Krajský soud Praze a další, upozorňují na to, že se stává, že exekutoři vlastně nezastavují třeba protiprávní exekuce. Nezastavují exekuce, které na základě ústavních nálezů by měly být zastaveny, tak oni je nenavrhnou zastavit, protože kdyby to udělali, tak věřitel řekne, tak to bylo naposled, milí exekutore, příště už si vás nevybereme, příště už vám žádné zakázky nedáme. Takže vlastně ty exekutoři jsou tlačeni k tomu, aby tolerovali vlastně i protizákonné praktiky. A pokud náhodou některý exekutor se vzepře, což taky máme takové případy, a opravdu třeba takovou exekuci navrhne zastavit, no tak se stane to, že věřitel se okamžitě odvolá a veškeré další zakázky stáhne z tomuto exekutorovi a už s ním dále nespolupracuje. To znamená, exekutor je po zásluze potrestán. Teď jsme se tedy dozvěděli, že se to netýká všech exekutorů. Existuje nějaký odhad nebo je třeba exaktní číslo o tom, kteří ti exekutoři, kolik těch exekutorů se chová takhle nekale? Tak obecně se to týká těch, kteří vlastně dlouhodobě jsou, řekněme, největší, nebo kteří získali největší zakázky, řekněme, top 20 exekutorů. Ale není to tak, že by se to týkalo jenom těch velkých nebo jenom malých. Je to mix. Na druhou stranu z té praxe vidíme, že ti největší exekutoři, řekněme i ta top trojka, tak tam ty praktiky vidíme nejčastěji, ty nekalé. Na druhou stranu jsou i malí exekutoři, kteří také přistupují k těmto praktikám, také vlastně jsou k tomu tlačeni, ale to je vlastně vada celého toho systému. Ve chvíli, kdy někdo to začne dělat, tak získává konkurenční výhodu a na tom trhu začne sílit. V tu chvíli vy jako exekutor menší nebo střední jste tlačen k tomu dělat to samé, protože jinak vlastně z toho trhu musíte odejít, protože vlastně budete neúspěšní a věřitelé si vás nebudou vybírat. A to je vlastně ten paradox, který vlastně způsobuje to tržní prostředí. Jo, tržní prostředí je fajn, ale nepatří do výkonu veřejné moci. Tam vede k tomu, že se začne ta veřejná moc zneužívat a čím víc subjektů to začne zneužívat, tím větší tlak na ty ostatní, kteří když to využívat nezačnou, tak z toho trhu budou muset odejít. Jaký je postoj exekutorů k téhle projednávané novele a k těm problémům? Tak postoj exekutorů je překvapivě rozdílný. Samozřejmě ti velcí exekutoři preferují zachování statusu quo, to znamená nechat volný výběr právě, protože už mají navázané ty velké věřitele, už mají dojednané ty dohody, nechtějí o to přijít. Zároveň většinou ti střední nebo menší exekutoři, a řekněme těch je nějakých 80%, tak ty se hlásí vlastně k přijetí teritoriality soudních exekutorů, aby vlastně ten nápad nových případů byl rovnoměrný a byl nezávislý. Exekutoři spojení v platformě proti teritorialitě uvádějí na svém webu mimo jiné, že zavedení teritoriality povede k tomu, že se programoví dlužníci budou více stěhovat. Budou se tedy programoví dlužníci více stěhovat, uniknou tím exekucím?
Neuniknou. No, to trošku souvisí s tím názvem teritorialita, kdy každý si pod tím představí, že teritorialita rovná se, dlužník to bude mít blízko. A když se bude stěhovat, tak vlastně bude utíkat exekutorovi. Ta blízkost je jeden ze tří parametrů a ten nejméně důležitý. Základní parametr teritoriality je, že se koncentrují všechny řízení u jednoho exekutora a zároveň, že exekutora přiděluje nezávislý soud. Navíc v místě bydliště dlužníka. Ale to v místě bydliště dlužníka je to nejméně důležité. Takže rozhodně to nepovede k nějakému stěhování. Nevidím důvod, proč by to k tomu mělo vést, protože tím by si dlužník jenom uškodil. Čili lokalita je spíš jenom pomocný nástroj, jako určitě nezávislost. Přesně tak. Novela má za sebou ve sněmovně první čtení. Pokud se nepletu, ústavně právní výbor sněmovny při projednávání novely exekučního řádu zamítl všechny varianty teritoriality exekutorů. Neprošla ani čistá místní příslušnost, ani kompromisní varianta, takzvaná spotřebitelská teritorialita. A Martin Štika, soudní exekutor, v rozhovoru pro Český rozhlas řekl: teritorialita je základní stavební kámen té novely. Leitmotivem té novely byly mnohočetné exekuce. Na ty měla ta novela mířit a tím, že v podstatě návrhem ODS za podpory hlasy hnutí poslanců, ono v podstatě byl odstřelen, byla odstřelena teritorialita, tak ten návrh v podstatě, nebo ta novela postrádá smysl a jsou tam samozřejmě dílčí instrumenty, ale které v zásadě tomu systému nepomůžou tak, jak by měly. Radku, vypadá to tedy, že novela projde v té podobě, jakou schválil ústavně právní výbor? V tuhle tu chvíli tomu vše nasvědčuje. A my samozřejmě děláme všechno pro to, aby se tak nestalo a aby ještě vlastně na třetím čtení se to celé zvrátilo, protože co je nutné říci, ústavně právní výbor to opravdu sestřelil, teritorialita nebyla schválena nebo nebyla podpořena, nebudeme říkat schválena, s tím celá řada dalších pozitivních změn, na druhou stranu celá řada pozitivních změn schválena byla, ale co je vlastně to nejvíce alarmující, že tou novelou se zabýval více než rok specializovaný expertní tým poslanců, podvýbor pro exekuce a insolvence, který spadá pod ústavně právní výbor. A tento podvýbor specializovaný teritorialitu v obou variantách, jak té čisté, tak spotřebitelské, podpořil spolu s dalšími věcmi. O týden později se vlastně konalo hlasování na ústavně právním výboru, které probíhalo čistě politicky, to znamená, už jak už si říkal, hlasy ANO a ODS, byla teritorialita sestřelena. Vlastně poslanci nebo členy ústavně právního výboru, kteří vůbec nemají o té problematice ponětí a vůbec nerespektovali vlastně doporučení svého specializovaného podvýboru. To je na tom nejvíce alarmující. Jaký je aktuální postoj vlády? Těžko říct. A postoj premiéra Andreje Babiše, který deklaroval, že exekuční pasti a exekuční problémy v republice chce vyřešit. Tak dlouhodobě premiér Babiš vlastně podporuje princip koncentrace řízení, několikrát i zmínil podporu vlastně odstranění exekučního trhu. Myslím si, že Andrej Babiš dokonce tíhne i k tomu, že by exekutoři měli být zestátněni, protože nechápe, proč vůbec byli zavedeni soukromí exekutoři, protože, jak už jsem zmiňoval, často to způsobuje více škody než užitku. My, když se podíváme na statistiku evropských zemí a srovnáme si je podle vyspělosti, tak z 10 nejvyspělejších zemí Evropy 8 zemí nemá exekuční trh, dokonce tam jsou exekutoři státní, pouze ve dvou případech jsou exekutoři soukromí a mají tam volnou volbu věřitele. To znamená, to samo o sobě o něčem svědčí, že tyto země opravdu si nikdy nenechali vlastně to dojít tak daleko, aby exekuční prostředí ponechali vlastně volnému trhu. Dobře, tak jaký je tedy ten tvůj odhad vývoje? Podaří se to ještě zvrátit ve třetím čtení? Já si myslím, že za pomoci veřejnosti a za pomoci různých stakeholderů a osobností se nám to může podařit, protože třetí čtení je na plánu někdy v listopadu. A myslím si, že i ta vůle ze strany Andreje Babiše tam je, protože samozřejmě vnímá to, že ten počet exekucí bude růst, ať chceme nebo ne, ať uděláme jakékoliv opatření, tak velké množství podnikatelů, živnostníků, velké množství lidí bohužel spadne do exekuční pasti. To znamená, ten počet nově zahajovaných exekucí bude narůstat a my ten systém potřebujeme vyčistit a potřebujeme nastavit nový, aby právě, jak si říkal na začátku, nespůsoboval sám o sobě dluhové pasti, ale aby přispěl k tomu, aby lidé ty dluhy platili a aby v rámci exekučního řízení ty pohledávky věřitelů byly uspokojovány. To znamená, já zůstávám optimistický a myslím si, že se nám to ještě podaří zvrátit na třetím čtení.
Teď to je ještě skoro padlo jeden závěrečný aktuální komentář, jak se projeví pandemická krize z pohledu exekucí. Jak už jsem zmiňoval, je naprosto jednoznačné, že se projeví v nárůstu exekučních řízení. Když se podíváme... To je vlivem historie nebo ze zkušeností z historie? To... Jednak ze zkušeností, jednak samozřejmě vidíme, když se podíváme na minulou ekonomickou krizi, tak v roce 2007 bylo zahájováno nebo zahájeno v daném roce zhruba 200 000 exekucí. O 3 respektive 4 roky později už to bylo 900 000 exekucí za jeden jediný rok. To znamená, my očekáváme ne úplně stejný, ale velmi podobný scénář i teď, protože i ta ekonomická krize, která pravděpodobně nastane, může mít mnohem větší dopady než ta minulá. A to, že vzroste počet lidí v exekucích, se rovná téměř jistotě. Dneska je každoročně zahajováno zhruba 500 000 exekucí, klidně to může být nebo vystoupat někde k milionu exekucí ročně. Radek Hábl, zakladatel Institutu prevence a řešení předlužení, hostem Dobré zprávy. Díky a naslyšenou. Naslyšenou a děkuji za pozvání. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.